Jede malé no, malinko, až to půjde malé miminko. Chvilinku, počkejte. Jo, myslíte? Neboj se ničeho. Vezmu tě, neboj, jo? Knihovna Čejkovice a Action Team 23. Uvádějí Pohádková Stezka odvahy. Ne. Ale ty talička hodná jenom, běžte pohádku, Janí, podívej si. Jeden. Dobrý večer. Já. Jedno tam spadlo. Ne. Ne. Drž to, ty to hledej, jo? Počkej, tamhle, tu teď sali. Tak se tak podívejte. Jo. Tak. My jsme pohádkové bytosti. Tam pokynka nejsou. Skládejme. A co pak tam máte? Až naprší a pustne. Já vám doplním. Ano. Tak kdo má kamínky ještě? Čeho jsme se bali nejvíc? To poslední. No, my tady počkáme. Tak počkejte tady. Teď na nás něco skočí a tam nejdu. Tak za rok. Znovu